Sedm nejlépe ohodnocených fotografií letošního ročníku soutěže Youth Vision je od středy k vidění v prostorách nově otevřené kavárny Fair Café v Litoměřicích. Tématem letošního ročníku byly káva a čaj. Z celkem 49 soutěžních fotografií vybrala odborná porota ve složení Petr Herman, Miroslav Cimr a Aleš Vondrák. Jako vítěznou fotografii snímek Lucie Komrze s názvem Gejša. Jelikož bydlíme ve starém baráčku a máme starou půdu, takže jsme ji využili jako takový improvizovaný ateliér. Nemáme tam teda žádná světla, ale využíváme normálně okna na střeše. Takže zrovna bylo dobré počasí, takže nám to přálo a dopadlo to docela dobře. Ten župan, který má gejše na sobě, tak to je babičky starý čínský župan. Ani nevím, kde ho teda vzala, tak jsme ho takhle použili. A skřínka, vlastně, na které jsou ty hrníčky, tak to je stará čínská skřínka, ani nevím z jakého roku, ale babička ji má už velmi dlouho taky na půdě, takže jsme ji opět vyhrabali a použili. Druhou cenu se odnesl Jan Kacár za snímek Manželé a třetí příčku obsadila Elena Prudká s fotografií Čajíček. Jan Kacár si odnesl ještě jednu výhru, a to za nejlépe ohodnocenou fotografii na internetu. Fotka vznikala tak, že jsem nasypal kafe do hrnku, vytvaroval z něho dvě postavičky a pak je vyfotil. Ceny předával Miroslav Chlumský za občanské sdružení Klika 1, které soutěž uspořádalo společně s občanským sdružením Proluka za finanční podpory města Litoměřice. Soutěž Youth Vision je určena mladým amatérským fotografům mladším 26 let a jejím smyslem je umožnit seberealizaci a rozvoj osobnosti mladých lidí, využít fotografii k podpoře myšlení, možnost vyjádřit estetické a etické hledisko naší společnosti, snaha vidět věci všední i nevšední a podpora smysluplného využití času mladých lidí a případně mezikulturního porozumění.